Zdravím vás, vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu Studia Svobodného přístavu. Mým dnešním vzácným hostem je Hynek Fajmon. Je to dobrý den. Profesionální politik už asi tak 30 let. V podstatě už ne, na všech 7 úrovních. Už sedm, ale pořád jste v zastupitelstvu, ne? To jo, to jsem v zastupitelstvu. No, takže na všech úrovních, ať už komunální parlamentu České republiky, europarlamentu. A mě vlastně těší, že se mi váš asistent ozval a objednal vás do tohohle pořadu, protože jsem rád, že už jsme vidět natolik, že s náma politici chtějí vést dialog. A vy jste jedním ze zakladacích členů ODS. To je pravda. A v ODS jste pořád? Ano. Ano. Takže za celou tu dobu od roku 91 do teď. Pořád jsem v jedné straně. Dobrá. Tak jo. A vy jste vlastně to, co mi váš asistent navrhl za téma a který jsem přijal, protože jsem se podíval někde, kde jste o tom mluvil, je právě Green Deal a způsob, jakým ho Evropská unie prosazuje. Tak. Možná ještě, než bychom se k tomu dostali, se vás chci zeptat, vy jste byl europoslancem 4 roky, tuším? Ne, 8 let? 10 let. 10 tam let. Je dvakrát 5. Jo, 10 let, takže... 2004 až 14. 2004 až 14. Zajímalo by mě, jakým způsobem podle vás celá ta instituce funguje a jak to tam na vás jako europoslance působilo, případně co byste k té instituci řekl napřed obecně, než se začneme bavit konkrétně o Green Dealu? Tak já už 7 let nejsem europoslanec, jsem normální člověk, ale politika mě pořád zajímá. No a Evropský parlament já mám spojený s takovýma vzpomínkama, že to je instituce, kterou tady lidi moc neberou vážně. A myslím si, že se jich to netýká a ono to bohužel není pravda, že se jich to týká strašně moc. No a teď mám pocit, že zase je doba, kdy teda ty evropské instituce rozjíždějí obrovské změny, které dopadnou na nás, na všechny a je to na 30 let dopředu. Takže ten parlament prostě je důležitý sledovat, co se tam děje a je důležitý se dívat na to, co tam naši zástupci, které jsme tam zvolili, dělají, jak tam hlasují a co tam z toho parlamentu vychází, jaká legislativa, protože to se nás pak všech týká. K tomu bych měl spíš takovou připomínku, možná i lehce otázku. Jedna věc je, že nás samozřejmě Evropská unie ovlivňuje, druhá věc je, co my s tím můžeme dělat. Protože stejně v tom europarlamentu se hlasuje spíš podle frakcí a nepřišlo mi, že by někdy vlastně jakýkoliv třeba český europoslanec jakkoliv výrazně ovlivnil jakýkoliv zákon, který by z Evropské unie na nás dopadl. A když si potom spočítám to, že za prvý, když já dám tomu europoslanci případnému hlas, tak to ještě vůbec neznamená, že se tam dostane. A i když se tam dostane, tak to ještě neznamená, že něco ovlivní. Takže v tomhletom smyslu ty lidi svým způsobem chápu. No, to je samozřejmě, to jako na tom je hodně pravdy. Na druhou stranu prostě jsme se jako republika do toho systému zapojili a prostě připouštíme, že tady vzniká zákonodárství, kterýmu jsme podřízení, a který je nadřazený ještě na to naše národní. No takže prostě samozřejmě v Evropském parlamentu jako je to parlament pro 500 milionů lidí, 28 nebo kolik teď národů, takže těch zájmů je tam hodně a prostě samozřejmě schopnost jednoho europoslance ze 735 nebo kolik tam teď je, prostě je omezená. To je pravda. Na druhou stranu je, ale jsou určitý trendy, které prostě buď to jdou hodně nebo málo a jako ten parlament je odvozený od lidí, od voličů, jo? Takže nějakým způsobem prostě lidi reprezentuje, samozřejmě volební účast je nízká, takže to svým způsobem zkreslený, protože prostě zastupuje jenom ty, kteří se těch voleb účastní, což je řádově mezi 20 a 50% podle jednotlivých země. Možná na tom taky je problém v tom, že prostě ta účast není větší. No.
No možná potom je otázka, jak moc ještě záleží na tom Europarlamentu, protože to není vlastně zákonodárný orgán, ale vlastně schvaluje zákony, který tam posílá komise. Tak. Což potom je ještě další otázka, že když tady seděl se mnou Martin Pánek, který byl v Europarlamentu, sice ne jako poslanec, ale jako asistent, ano, docela dlouho, nevím jestli 5 let, možná díl, tak vlastně říkal, že za celou tu dobu nezažil ani jeden zákon, který by prostě neprošel a už se ani nevrátil v žádný pozměněný podobě. Že říkal, že si nepamatuje, neví ani o jednom zákonu, který by prostě Europarlament schodil definitivně a už se tam nikdy nedostal. Což potom znamená, že v podstatě ten Europarlament je otázka, jaká je jeho vlastně role. No tak samozřejmě je to specifický parlament v tom, že nemá zákonodárnou iniciativu a že prostě projednává jenom věci, které dává komise, a komise má tu legislativní monopol prostě na to startovat celý ten proces, ale parlament je brán hodně vážně tou komisí, protože často je to tak, že parlament řekne, že něco si přeje nebo naopak nepřeje a ta komise to prostě respektuje. Jo. Že ta symbioza mezi komisí a parlamentem je docela jako velká a komise rozhodně nejde proti parlamentu. Jo. To bez toho parlamentu to není možný udělat. A komise ano, má v ruce, co tam pošle, ale prostě potřebuje k tomu tu většinu, takže ty poslance k tomu potřebuje. Dokonce i často se stává, že parlament třeba řekne, že si přeje, aby se ty věci dělaly, jak si šlo se dál, než komise chce. Jo? Takže já bych jako to rozhodně nepodceňoval, protože ve výsledku ta legislativa je závazná. Jo? Dobře, říkal jste, že vlastně jsme se tam nějakým způsobem, že jsme si to odhlasovali, naši účast v Evropské unii, což je pravda. Otázka je, vy s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte jako vy osobně, že jsme členy? Já to respektuju, že jsme se tak rozhodli, no, prostě. To chápu, ale jestli vy osobně si myslíte, že to je pro Českou republiku dobře nebo špatně? No, já si myslím, že to je právě tak jako ta unie tak jako provázaná, že pro zemi, která je uprostřed Evropy obklopená zeměmi, které jsou v Unii, že dost dobře nemůžeme tam nebýt. No. Myslíte si, že bychom nemohli být třeba, já nevím, ne přímo v Evropské unii, ale součástí Schengenu a podobně? No, takový ty modely jako Švýcarsko nebo Norsko, to jako nebo Švédsko, nebo různý takový, že jako my svým způsobem aspoň jsme si uhájili zatím, že nejsme třeba členové eurozóny, což já jsem rád, že nemáme euro. A tohle to je věc, která prostě záleží na tom, jak se na to bude dívat veřejnost, jestli to bude chtít nějakým způsobem omezit nebo ne. A zatím já úplně nevidím tu poptávku jako po vystoupení. To je pravda, ta poptávka zase taková není a strany, které se pokusily na tomhle vlastně postavit svoji kampaň, tak víceméně vlastně neuspěly. Otázka samozřejmě, jako to, co jsem myslel, bylo jako váš osobní názor. Já úplně, mě až tolik jako nejde o to, jaký je veřejní mínění, ale spíš co vy jako člověk si o té účasti jako v Evropské unii myslíte, nejenom o tom, jako jestli to chtějí nebo nechtějí lidi, protože samozřejmě na tom to potom bude stát, ale daleko víc mě zajímá, jaký je váš osobní názor na to, jestli bychom tam být měli a jestli vlastně je to dobře, že tam jsme. Protože já jsem od vás slyšel na jednu stranu vlastně přesně to, co jste říkal teď před chvílí, tedy, že tam těžko nebýt. Na druhou stranu jsem od vás slyšel hodně kritiky Evropské unie. No, to přesně odpovídá mému názoru. No, já jsem jako původně vzděláním historik, tak já se na to dívám jako na nějaký historický fenomén, na prostě evropská integrace je myšlenka, která prostě má velkou atraktivitu a má určitý pozitivní rysy,
který, že jo, mezi který prostě patří nějaký překonání těch národních rozporů a tendence těch malých států jako vyvolávat války při určitých krizových situacích a tak. Tohle to prostě je ten mírový poselství evropské integrace je prostě pozitivní obecně. No ale pak je tam taky spousta věcí, které prostě ta centralizace umožňuje a to vzdálení toho rozhodování od lidí umožňuje prostě masivní jako útěk od normálního každodenního života, rozhodování, který prostě vede k různým příkazům a zákazům, který nabývají úplně extrémní podoby a to se mi nelíbí prostě, jo. Takže jako z mýho pohledu prostě i ta snaha vytvořit jednotný trh, to jsem já vždycky bral jako pozitivní věc, rozšiřovat lidem prostor pro svobodu, že si můžu prostě podnikat v celé Evropě na základě toho, že jsem český občan a mít stejný práva ve Francii jako francouzský živnostník a tak. To všechno se mi zdá dobrý, ale prostě teď speciálně ta klimatická politika vůbec i si myslím, že ta otázka ty jednotné měny, jo, že to je prostě chybný a že ta integrace v mnoha oblastech prostě přesáhla tou rychlostí absorpční kapacitu těch lidí. Jo. Prostě opravdu historie rumunská a historie irská a historie švédská a španělská za posledních 80 let je prostě diametrálně odlišná. Ekonomická úroveň těch zemí je odlišná. Mentalita těch národů je odlišná. A prostě všecky nacpat pod jeden právní řád a ještě ten jako ten právní řád dělat podrobnej pro každou jako až po tu žárovku, jo. To prostě je jako strašně problematický a myslím si, že to není dobře, jo. Takže tohle já kritizuju, to se mi nelíbí, no. A teď nejvíce mi nelíbí ta klimatická politika. K klimatické politice se dostaneme, ale ještě bych se chtěl zeptat, já mám trochu pocit, že tohle, co jste popsal právě, je v podstatě vlastnost každého velkého celku, že v momentě, kdy budete mít spoustu úředníků, kteří budou potřebovat vykonávat spoustu práce a vykazovat činnost, tak ať už jsou to na úrovni státu nebo na úrovni nadnárodní typu Evropské unie a podobně, tak si myslím, že jako přirozenou vlastností něčeho takového je přesně tohle, což znamená, že se budou snažit popisovat každou kravinu, vymýšlet zákon pro každou blbost. Ostatně vlastně, když se podíváte na všechny vyspělé západní demokracie i na národní úrovni, tak mezi nima není ani jedna, která by za posledních třeba, já nevím, 50 let prodělávala něco jako, že máte nějakou míru byrokracie a teď jdete směrem k zeštíhlování toho státu. A naopak úplně všechny bez výjimky demokracie, jako který tady máme, tak jdou přesně tím směrem, kterým jde i ta Evropská unie, která je teda nadnárodní, a jdou tím směrem, že se jako zvětšuje moc toho státu a ten stát se snaží diktovat lidem, jak mají žít. Čili ta otázka je, pokud bychom v Evropské unii, zabrý, jestli teda s tímhle souhlasíte, s touhle tezí, nebo jestli mi budete oponovat? No tak jako, že jo, tak jo, když to vezmeme nějak v nějakým jako historickým časovým kontextu, tak je pravda, takhle, já jsem teď napsal knížku o historii Británie a tak s touhle věcí jsem se taky zabýval a prostě je nějaký jako pořád, ještě jsme strašně jako žijeme ovlivněný druhou světovou válkou a to bylo prostě obrovský předěl a tehdy vznikla de facto válečná ekonomika, řízený hospodářství v podstatě v celé Evropě. My jsme si mysleli, že to máme jenom u nás komunismus, ale válečný hospodářství byl komunismus všude v celé Evropě, kdy de facto ten stát ovládal úplně všechno a bylo to prostě direktivní. Jo. No a potom vlastně v té západní Evropě se od těch 50. let až dejme tomu
jako tam šly dvě tendence proti sobě. Jo. Jednak teda lidi chtěli prostě sociální stát, že, takže se vybudoval v západní Evropě sociální stát, u nás v nějaký podobě taky. Takže jako moc státu expandovala v tom smyslu, že si lidi nějakým solidárním systémem přes stát začali prostě zařizovat, že jo, zdravotní, sociální péči, školství, vzdělávání a tak dále. Takže ten stát prostě nabobtnal, no a potom od, dejme tomu, 70. let, především v té Británii, že byla ta tečeristická revoluce a ten stát se vycouval z celý řady odvětví, že jo, prostě se privatizovalo, privatizovali se byty a tak dále. A u nás po roce 80. tohle taky to jo, proběhlo. Ale... Takže ten stát se jako... Ano, po válce nabopnal třeba někam na 60-70% přerozdělování v západní Evropě, ale pak se snížil to třeba na 40%. No a teď, od té doby teďka máte jo. pravdu, třeba od, dejme tomu, přelomu toho tisíciletí, je zase prostě ty státy expandujou. Jo. To je pravda. Zrovna jak jste mluvil o Margaret Thatcher, že jo, v Británii, tak to bylo poslední, jako poslední doba toho, kdy se nějakým způsobem vliv státu třeba v té Británii snižoval a od té doby už se víceméně jenom zvyšuje a není to zdaleka jenom tam. To je pravda, souhlas. No, a otázka teda zní, jakým způsobem, a u Evropské unie se děje to samý, a jakým způsobem byste tomuhle chtěl zabránit, aby se to nedělo. Jednak na úrovni státu, ale zejména mě to teda zajímá na úrovni té Evropské unie, jako který konkrétně, jakože řekněme, že by se vám povedlo teďkon jako přesvědčit lidi v České republice, že by se na nás prostě podívali miliony lidí a vy byste tady dokázal během tohletoho pořadu přesvědčit, já nevím, aby vás volili do Europarlamentu nebo nějakého vašeho kolegu. A teď co můžete dělat, aby tohle přestalo? Jak byste si představoval tu cestu? No, takhle, já prostě prvotní věc je potřeba si uvědomit, že jako ve svobodné společnosti, kde lidi se můžou svobodně rozhodovat, tak prostě se zobrazí to, co lidi skutečně chtějí v tom procesu politickým. Jo. Takže jako lidi samozřejmě chtějí i svobodu a chtějí i jako jistotu a solidaritu a chtějí mít prostě být, že mít jistotu, že když budou nemocný, že prostě dostanou kvalitní péči a tak dále, jo? Že děti budou mít kam chodit do škol a tohle všechno lidi chtějí a spor je vedený o to, kdo, jak se to má zařizovat, tyhle ty záležitosti. No a hodně lidí pořád si myslí, že prostě je to role státu, jo? Takže jako ten poměr sil mezi individualismem a kolektivismem je daný prostě tím, jak lidi smýšlí, si myslím, jo? Tohle chápu. A tím pádem, ano, úkol politiků je podle toho, čemu sami věří, přesvědčovat, že nějaké řešení bude lepší. Jo? Že třeba když budeme mít tržní řešení bytových záležitostí, že to bude lepší než kolektivní paneláková výstavba za socialismu. Jo? A to samozřejmě prostě lidi to ve volbách potom zvažujou, že jo? A z toho ten nějaký vektor to vyleze, jestli to půjde víc k tomu kolektivismu nebo k tomu jako individualismu. No, mě, jako když tohle zmiňujete, že lidi chtějí, já nevím, školství a sociální zabezpečení a podobně, tak tam mi na tom přijde jako nejabsurdnější to, že proč se to netýká těch, kdo to chtějí, a není to tak, že proč to není dobrovolný? Jako to je asi ta hlavní otázka, že proč... No u dětí, kdybychom se jich měli ptát, jestli... No, tak u dětí podle rodičů, že jo? No jo, u dětí, já mám 3 děti, já nevím, jestli by dobrovolně chodili úplně do školy sami. No to už je zase o dost jiný téma, já osobně si myslím, jako... Ale samozřejmě, jako to vzdělávání, prostě, že jo, to je v podstatě, to se vracím k tomu, co jsem říkal, jo, vzdělávání v celé Evropě dneska je výsledkem toho, co se rozhodlo po druhé světové válce a všude je kolektivistický. Bohužel, ano. Jo, a je tady malinký soukromý sektor, který je prostě... Který je navíc ještě regulovaný státem přesně, do úplně extrémní míry, což znamená, že ty soukromé školy tady nemůžou fungovat tak, jak potřebujou. No, ale chvála bohu, nějaký existují a jako fungují. Nějaký existují a fungují, na druhou stranu zrovna
třeba vzděláváním se zabývám hodně, takže vím i, že je spousta, znám se i ze spoustou ředitelů škol, který se snaží vést svoji školu způsobem, který bohužel není legislativně konformní, což znamená, že potom mají velký problém vůbec s existencí té školy. Dobrá, ale to, na co jsem se ptal, je, jakým způsobem, řekněme, že by lidi tady v České republice si teda vybrali individualistický směr, ale jakým způsobem byste potom tu Evropskou unii chtěl ovlivnit? Protože já si upřímně tohleto nedovedu moc představit. Já si dovedu daleko spíš představit aspoň to, že by se ty lidi teda rozhodli, že z té Evropské unie vystoupí, ale těžko si dovedu představit, jakým způsobem by ji ovlivnili. Řekněme, že teda jste tady získal jako podporu a že ty lidi jsou individualistického smýšlení. Je to sice jako hodně velký sen, ale řekněme, že by se to stalo. Ale když by se to stalo, co potom dělat s Evropskou unií? Jako co můžeme? Stejně jako budeme mít poslance, pár poslanců v nějaký frakci a co tam jako můžeme vytvořit? No ne, tak to... Že, tak ty Evropské unie, nějaké rozdělení kompetencí mezi ty národní státy a tu evropskou úroveň. Že? A když se bavíme třeba o tom vzdělání, tak tam prostě do toho EU vůbec nezasahuje, že to je pořád národní kompetence. Takže o tom, jak kolik budeme mít procent jako soukromého sektoru ve školství, si můžeme relativně rozhodovat samostatně ještě, a Evropa s tím nemá jako nic dočinění, ani to nějak nereguluje, ani nezakazuje. Jo. A, no a na úrovni EU, no tak tam prostě se musí vytvářet koalice, aliance, ale on to není teďka tak, že by lidi našeho přesvědčení, že by jsme tam byli v nějaký jako pozici, aby jsme určovali směr. Ta většina je jiná, ta prostě je jako tvořená takovýma jako progresivistickou jako většinou, která chce určitým směrem jít a my se spíš bavíme o tom, jak to jako brzdit aspoň nějak, nebo jak zabránit těm největším jako nesmyslům, jo? Že to rozhodně není tak, že teďka Evropa je nějaký nástroj, který můžeme použít k rozsáhlý nějaký liberalizaci, jo? To rozhodně ne. Já se obávám, že to je nástroj, který je používaný k rozsáhlý masivní deliberalizaci. No, to je to takový jako dvojsečný, jo, protože na jednu stranu je tam ta liberalizace jako skrz ty národní státy, že to je jako, že vám odstraňují ty bariéry mezi těma státama, ale pak zároveň udělají masivní regulaci na celý ty evropský úrovni. Jo. A to je samozřejmě, to je velký problém. No. No, můžeme se dostat k tomu vámi kritizovanému Green Dealu a té zelené politice, která se vlastně v Evropském parlamentu vytváří už nějakou dobu, aniž jsou o tom lidi moc informovaní. Přesně tak. No tak teď máme aktuálně, vlastně dneska Evropská komise už představila balíček legislativních opatření, který se jmenuje, nazvali to jako Fit for 55. A oni vždycky vymýšlí takový sexy názvy, jo. Tak to 55, to je prostě ten politický cíl nebo závazek, který už teďka má podobu zákona. Evropská unie schválila před 14 dny zákon o klimatu a řekla, že do roku 2030 se má snížit emise v Evropě oproti roku 1990 o 55%. Mm-hmm. Jo? No a do roku 2050 má se snížit emise na nulu. No a teďka tohle už je jako schválený, Česká republika s tím souhlasila, všechny ostatní státy s tím souhlasili, no a teď už jsme v té fázi, kdy se jako vlastně mají dělat opatření, aby se tohleto dosáhlo. A to je ten balíček Fit for 55. No a to je daleko sáhlá věc, která vlastně se týká všech sektorů hospodářských, který nějakým způsobem jsou tam ty emise skleníkových plynů, takže se to týká energetiky, vytápění, budov, dopravy, aut, všeho tohohle toho. Jo. Takže v podstatě je to do roku 2050, to je 30 let necelých, že jo.
a mě už je 53, tak je to do konce mýho života, možná se to ani nedožiju. To máme rozhodnuto, co tady politicky se bude dít, a to mně přijde jako první taková věc. Jo. Jako, já si myslím, že pokud nějaký klimatický změny jsou, tak prostě se lidi mají přizpůsobovat přirozeně, a jako se lidstvo vždycky přizpůsobovalo přirozeným způsobem změnou svého chování nebo migrací nebo čímkoliv, a že to nemá být řízen prostě politickým způsobem. Jo? Tak klimatické změny určitě jsou, ty jsou měřitelné, máme zvýšení nějaký teploty o víc než stupeň za posledních, já nevím, kolik, 100 let nebo něco taky, takže nějaká klimatická změna tady určitě je. Otázka je samozřejmě, nakolik je to způsobeno člověkem, což podle mě moc nevíme. Je na tom nějaký vědecký konsenzus, ale otázka prostě, jak moc je to relevantní. Jako lepší názor asi úplně zatím nemáme, ale rozhodně mě celkem vadí, když se k tomu lidi chovají jako k faktu, místo jako k názoru, byť nějakým způsobem erudovaným. No, to je samozřejmě jako dobrá debata, jo? To jako do jaký míry je to celá ta teorie vlastně dostatečným podkladem pro takhle rozsáhlou transformaci společnosti, jo? Jestli to je dost, já si myslím, že to není dostatečný podklad k tomu, jo? Prostě já si myslím, že celá ta klimatická věda je prostě jako v situaci, jako byla věda třeba fyzika někdy ve starověku. Jo? To je prostě mladá věda, která ještě prostě neprošla nějakými stupni a dostatečnými jak k tomu, aby mohla být jako relevantní základnou pro takhle zásadní jako manipulaci ze společností a de facto k tomu, aby se odmítly veškeré dosavadní technologie, aby se de facto jako implicitně z té teorie vyplývá, že příčinou, bo tak, jak je to interpretováno v politice, je to interpretováno tak, že průmyslová revoluce je zlo, a kdyby průmyslová revoluce nebyla, tak by vlastně klimatické změny nebyly, jo? Což já odmítám prostě. Jo? Že tady díky tomu, že se 200 let spaluje uhlí, tak prostě se vybudovala evropská civilizace a blahobyt. A teď tady vlastně se říká, že tohle všechno a všechny ty technologie máme zahodit a máme vstoupit do a začít používat nějaký jiný technologie, které do značné míry ani nejsou jako tržně, na trhu existují, ale nejsou jako konkurenceschopný. Jo? No jasně, tak ono potom do toho vstupuje spousta těch dotací. No a to právě vlastně, na tom je to celý založený. No a teď jako je potom otázka, mě třeba na tom ještě zaujala jedna věc, a to, z jakého důvodu já třeba, i když připustíme, že, nebo jinak, klimatickou změnu to nějakou máme a nevíme, jestli ji způsobuje člověk, ale ani nevíme, že ji nespůsobuje. Prostě to nemůžeme, jako nemáme dostatečný jako kapacity k tomu, aby jsme to věděli. Názory odborníků říkají, že ji člověk spíš do nějaký míry způsobuje, a teď je třeba otázka, z jakého důvodu se nedáváme, teda dobře, tak bychom řekli, OK, tak spalování uhlí třeba bude způsobovat klimatickou změnu, tak bych třeba viděl jako první krok, dobře, tak nebudeme spalovat uhlí a přejdeme na to jádro například. Což má zase svoje jiný nevýhody, protože z toho vzniká, že jo, odpad, nemluvím o bezpečnosti a podobně. Na druhou stranu by se tím minimálně jako případně řešila nějaká masivní, řekněme, jako krize, kterou bychom si způsobili spalováním uhlí za předpokladu, že skutečně to spalování uhlí tu teplotu zvyšuje. Nicméně tahle alternativa je v podstatě taky jako zamítnutá, respektive celá Francie třeba jede na jádro, ale Evropská unie jako míří tím směrem, že uhlí ne, jádro spíš taky ne, a teda chtějí nějakým způsobem vyrábět energii z obnovitelných zdrojů, jenže to není spíš než tržně, to podle mě není dotaženo ještě fyzikálně, jako technologicky, nebo ne, fyzikálně to je asi moc silný slovo, technologicky to není dosazeno. Ono jako teoreticky
fyzikálně z toho bude sehnat dost energie, jako ze slunce, z větru a podobně. Na druhou stranu technologicky ještě nejsme tak daleko, aby jsme dokázali nahradit naše současné zdroje, respektive potom tu energii nějakým způsobem dobře uchovávat. No, protože přesně. Tohle zatím ještě vyřešeno není. Takhle. Je potřeba k tomu ještě říct tu věc, že Evropa vyloženě jako klasifikuje ty zdroje na ty obnovitelný a neobnovitelný. Jo? A prostě ty obnovitelný jsou ty správný a neobnovitelný špatný. A jádro prostě je braný sice jako, že není tam, nejsou emise, což je jakoby plus, ale je to neobnovitelný zdroj, takže jádro Evropská unie nepodporuje, to jenom ho toleruje. Čili jako to přesvědčení je, že prostě obnovitelné zdroje jsou finální řešení, prostě to všechno má jít jako do těch obnovitelných zdrojů, ale ty obnovitelné zdroje prostě technologicky nejsou dostatečný, mají problémy, prostě nejsou stabilní a tak dále. A to prostě vyřešený není. Nicméně Evropa prostě na ně sází a vlastně veškerá veřejná podpora i financování úvěrový bude jenom na ty obnovitelné zdroje. Na jaderné zdroje a žádný jako preferovaný financování a zdroje nebudou moc být použitý. Takže z toho vzniká obrovský problém, jo? Protože prostě je tlačen de facto, a tím se dostává k další věci, a jako lze politicky řídit vědecký rozvoj a jeho jako aplikace. Zatím to bylo tak v historii, že většinu, jako 99% vynálezů bylo individuální úsilí. To jsme zase zpátky u toho individualismu. Že je to prostě jeden konkrétní člověk se do něčeho pustí a něco vynalezne a pak je teprve nějaká jako následná aplikace a pustí se to do života, že jo. Ale jako málo je věcí, které vynalezly státem řízený výzkumáky, jo. No. Takže tohle vidím taky jako velký problém. Já myslím, že prostě nemáme ty technologie, které by nám umožňovaly jednoduchý přechod na obnovitelné zdroje a výsledkem bude to, že Evropa to teďka jako nějak přiznává mezi řádkama, že teda bude přechodný zdroj místo toho uhlí, že uhlí je jako ošklivý a je tam hodně těch emisí, tak přechodný zdroj, který se nás týká, teda mimořádně, protože tady máme třeba, já nevím, skoro 3 miliony lidí, kteří žijou v centrálně vytápěných domech, kde prostě jsou ty teplárny a ty teplárny jsou teďka pořád ještě na uhlí, jo, takže, nebo převážně, no a ty budou muset být na plyn, jo, a ten plyn tady v Evropě nemáme, takže jako uhlí tu máme ještě nějaký, jo, když taky už tak dochází, ale Poláci třeba ještě dost, že? Takže prostě budeme víc závislí na Rusku a na Kataru a dalších producentech plynu. No. Já bych asi i se vlastně možná shodnul s tím názorem, že ten finální zdroj asi nakonec budou nějaký obnovitelný jako zdroje, čiže já se umím představit, že jako finálně, jako ve výsledku za x let, až bude dostatečně, tak by to klidně mohly být. Otázka je, jestli taky nepřijde ta fúze, že jo, to je otázka. Ale umím si představit, že jako v momentě, kdyby se vyřešilo nějak rozumně, jak tu energii skladovat, tak by teoreticky takovýhle zdroje mohly dávat smysl. Já mám trošičku problém s tou doktrínou trvale udržitelného rozvoje, kdy vlastně ono to zní hrozně dobře, ale když se nad tím člověk pak víc zamyslí, tak ono jako na pohled to vypadá hezky, ale nedává mi to vůbec smysl. Nedává mi to smysl z toho důvodu, že vlastně tím, že se dostanu do stavu, který je sice trvale neudržitelný, tak můžu mít větší technologický pokrok, v důsledku kterého se potom dostanu k dalším zdrojům, případně už i třeba trvale udržitelnějším nebo i úplně udržitelným.
Mně se to moc líbí, že jste tohle to načal, protože já jsem o tom taky přemýšlel docela hodně, jsem o tom napsal takovou knížečku, kde jsem jedna kapitola byl trvale udržitelný rozvoj. A když jsem teda o tom přemýšlel, tohle to znamená, to je strašně sexy, že jo, jako budeme dělat jenom to, co je trvale udržitelný, ale kdo to posoudí, jako co je udržitelný, to teprve se posoudí v budoucnu. A já mám takový, jako takový bonmot na ten trvale udržitelný rozvoj. Trvale udržitelný rozvoj provozovali naši předkové, protože právě díky tomu, jak oni fungovali, jsme se dostali tam, kde teď jsme. Tomu úplně nerozumím. No, že prostě lidstvo nezaniklo. Nezaniklo a naopak se masivně rozšířilo po planetě. No, teď a daří se mu. Takže oni se chovali udržitelně. No, ale netrvale. No, trvale. Co je trvale? Trvale je trvale. Jakože... Jako nám prostě jako nekonečno? Tak umím si představit třeba na miliony let bych řekl, miliony že let, ale jako kdo to bude posuzovat přece? Tak tohle jako to si jako myslím, to posuzuje jenom Bůh, jako možná. Já myslím, že tohle to není zase takový problém posoudit. Jako myslím si, že posoudit, který energetický zdroj je trvale udržitelný, jako v podstatě se dá počítat s tím, že ještě jako pár miliard let tady bude svítit sluníčko a třeba energie ze slunce teda by se dala označit za jako trvale udržitelnou, například. No dobře, ale tak jako, když je ten horizont nekonečno, tak to není udržitelný. Prostě je tady no ne, tak jako... rozpínání a smršťování vesmíru a nakonec prostě... No jasně, když jsem to právě taky jako... Když jsem to taky ohraničil no. Na, jakože slovem trvalé můžeme myslet řádově třeba miliony let je trvalé v podstatě. No. Z hlediska lidského života. Ale jako kdo má, proč bychom měli takový jako hledisko uplatňovat, jo? No to je druhá věc, tam s vámi souhlasím. Já jsem jenom oponoval tomu, že si nemyslím, že se to nedá posoudit. Myslím, že posoudit se to docela dobře dá. To, co si myslím, je, že není rozumný za každou cenu tak konat, protože tam mi vlastně napsal jeden z našich posluchačů, říkal, hele, když člověk utíká před tygrem, tak jeho tělo vyprodukovává tolik adrenalinu a všeho, že to rozhodně není trvale udržitelný, přesto tuhle tu funkci potřebuje na to, aby neumřel. A přijde mi, že s tou společností je to podobný. Že prostě, to je dobrý příklad. Že prostě třeba potřebujeme nějakých pár desítek, možná stovek let spalovat něco, co by se tady ani nebude, potom už dál, aby jsme se dostali technologicky k tomu, že přijdeme na něco, co tady třeba obnovitelně bude trvale. No, jo, souhlas. Jako... Já si myslím, že lidstvo má právo využívat všechny zdroje a všechny technologie, které jsou k dispozici a že prostě klást si otázku, kdyby vynálezce parní lokomotivy si kladl otázku, jestli je trvale udržitelný topit pod kotlem a jezdit s vlakem, no tak myslím, že dneska pořád jezdíme na koních a nebyly by auta a byli by jsme někde úplně jinde. Jo. Tahle otázka je vlastně, je vnuk jako od zelených jako podvod, který vlastně říká, že jakýkoliv úsilí lidský je prostě vlastně není možný najít činnost lidskou, která by neměla negativní dopad jako na okolí. Prostě člověk je tvor, který přeměňuje přírodu. Vždycky to tak bylo a vždycky to tak bude. A oni to chtějí předělat a chtějí, aby jsme se dobrovolně zřekli těchto těch věcí a dobrovolně se prostě jako odsoudili chudobě. A to já myslím, že je jako principiálně špatně. Já jsem na straně těch vynálezců. No, tam nejde ani tak podle mě teda o to, jestli na to člověk má nebo nemá právo, ale otázka, jestli... jak dlouho to takhle lze dělat, aniž potom z toho budou vyplývat nějaký dost negativní následky. Čili tady zase jako já rozhodně nebudu tvrdit, že to, že klimatickou změnu způsobuje člověk, je dokázaný, protože není. Na druhou stranu ta teorie je plauzibilní a můžeme se jako docela domnívat, že to tak třeba je. Neříkám, je to tak, není to tak, ale můžeme, jako, je třeba počítat s variantou, že to tak je a že jsme si tu planetu o ten stupeň jako ohřáli. Neříkám, že to je jediná možnost, že to tak musí být, ale může to tak být. A potom je teda otázka, jak dlouho můžeme postupovat stejným směrem a nejde o to vůbec, jestli bychom na to měli nebo neměli právo
jako lidi, protože proč bychom neměli, ale spíš mě jde o to, jestli to potom náhodou nebude znamenat, a k tomu zase mám nějaký jako skeptický jako úvahy, ale jestli to náhodou potom nebude znamenat to, že ten přechod potom bude muset být mnohem bolestivější a rychlejší, nebo že se dostaneme za x desítek let do stavu, kdy prostě najednou zjistíme, že ten problém máme a že na něj nemáme řešení. A že pak ta transformace nebude trvat 30 let, ale bude najednou muset trvat prostě okamžitě, což nebude udělat. No, ono se tady jako straší tím, že prostě zvýšení teploty na planetě povede ke katastrofě. Já si myslím, že to prostě naše schopnost tohleto ovlivnit je nula. A nebo jako zastavit, nebo za nějakým způsobem to jako zastavit, že opravdu nula, nebo skoro nula, jo. Nebo limitně se blížící nule, aby paní profesorka z matematiky ze střední školy měla radost, jo. A že prostě, ale ty náklady, které si uděláme, tak ty budou prostě naopak jako obrovský, no. Takže z mýho pohledu je to jako, že se snažíme řešit problém, který prostě obrovsky jako draze, místo aby se pouze řešily ty dopady. Pokud to nastane, pokud nějaký ostrovy se zaplaví, no tak se prostě transformují ty lidi jinam. Jako ta planeta, prostě my jsme koule, která letí vesmírem. Nikdo neví, jak to dopadne, jako jak dlouho tady budeme. Prostě jako tady jsme u existenciálních jako věcí, které prostě a myslíme si teď ještě v 70. letech a v 60. letech v minulém režimu se říkalo poručíme větru dešti a mně to přijde teď hrozně podobný, jo, že jako že si myslíme, že jsme tak vyspělí, že už dokážeme řídit počasí, podnebí, klima, že to ovlivníme. Já si myslím, že ne. No tady bych právě možná oponoval, že asi ho nedokážeme řídit, ale možná ho dokážeme, možná tím, co děláme, ho nějakým způsobem ovlivňujeme. A tohle ovlivnění rozhodně, teda pokud to způsobujeme, můžeme jako zase revertovat ve smyslu, jako za předpokladu, že tady skutečně oteplujeme planetu, tak ji můžeme ne poručit větru dešti, ale můžeme ji prostě přestat oteplovat. Jo, chápete, že tam asi není to o tom úplně jako začít řídit počasí, ale je to o tom, pokud měníme klima, tak to přestat dělat, protože následky můžou být vážný. Samozřejmě já si asi taky úplně nemyslím, že jenom protože je tady ta možnost, tak to komukoliv dává mandát někoho následným nutit k čemukoliv, protože to podle mě taky není dostatečně podložený. Na druhou stranu bych to zase nezlehčoval ve smyslu, jako je to jenom strašení, protože úplně stejně, jako podle mě řada těch zelených prostě nemůže vědět, že to způsobuje člověk, tak ale ani nikdo jiný nemůže vědět, že nespůsobuje, což znamená, že rozhodně bych to ani neznevažoval a příliš bych to nezlehčoval, protože mi to přijde jako úplně stejná chyba, jako to, co vlastně dělají ty zelený, že to podávají jako fakt, přitom je to nějaká domněnka, ale zase bych jako fakt nepodával ani opak toho. Já nevím, já teď prostě žijeme v době, kdy nemáme žádnou jistotu o tom, že nějaké takové nebezpečí hrozí. A hlavně jako ta adaptace by byla daleko jednodušší. Takže jako mně se především nelíbí ty radikální opatření, které teď se prostě navrhujou, vzdát se spalovacího motoru a tak dále. Prostě to si myslím, že jako pokud by to mělo mít smysl, jenom za předpokladu, že by to byla globální akce, což není, že to bude stejně jenom evropská věc a Evropa je tak malej emitent, že prostě ve výsledku to žádný význam mít nebude. Jako tam je potom druhý problém v tom, že Evropa kolikrát snižuje svoje emise na úkor toho, že pak dováží věci od někud jinud, kde ty emise se zase vypouštějí, to je pravda. A je pravda, že na globální úrovni by to vliv mít mohlo. Na druhou stranu, takhle, to, co jsem slyšel za argument k tomuhle je, že
Evropa je sice malý emitent, ale půjde ostatním příkladem, čemuž zas tak moc jako nevěřím, že bychom šli příkladem, ale čemu bych spíš věřil je to, že v momentě, kdy už je nějaká civilizace technologicky dostatečně daleko, tak může být průkopníkem těch technologií, které potom můžou ostatní civilizace, které tak daleko nejsou, převzít. Jinými slovy, tohle to oni říkají, jo. A tohle to mi zase smysl, tím já neříkám, že bych to lidem nutil a že bych je za jejich peníze nutil prostě něco takového dělat, ale zase mi připadá, zase nepřijde mi moc dobrý ten argument, že když to udělá jenom Evropa, tak je to k ničemu, protože tohle to je sice pravda, ale ono na to taky navazuje, pokud objevíme technologii, kterou to půjde dělat v celé Evropě, tak velice pravděpodobně to znamená, že to podobnou technologii půjde dělat i jinde po světě. No, to právě tohle já jsem slýchal vlastně v tom parlamentu pořád. To říká komise, že vlastně díky tomu, že budeme dělat tyhle ty kroky, takže vybudujeme celý inovativní sektor a kolik bude zelených pracovních míst a tak dále. Ale ono to tak není. Prostě pokud nějakí takový výrobci jsou, tak jsou v Asii, v Americe. V Evropě žádný producent solárních panelů není. Ale to přece moc nezáleží, ne? No ne, ty všichni ty výrobci těch nových technologií jsou v Asii a v Americe. V Evropě nejsou. V Evropě byli nějací a bylo jich jenom pár a všichni zkrachovali nebo odešli prostě. Čili to, co říká komise, že tady díky tomu vznikne tehle ten jako nový know-how a že to budou lidi dělat, ne. V Evropě to není. Tak. A to je přece irrelevantní, odkud se ty panely, jestli bude vyrábět Evropan nebo Američan nebo Asia, tam přece jde o to, najít tu technologii, ať už se najde kdekoliv, díky který by mohla celá Evropa fungovat nějakým způsobem. Ano. A v momentě, kdy se ta technologie najde, a ta by se mohla najít klidně v Americe nebo v Asii, to je jedno v zásadě, tak potom v momentě, kdyby Evropa na té technologii začala fungovat, tak potom se to dá tímhletím způsobem vlastně jakoby okopírovat i jinam, jako časem. V tom smyslu, že přece hlavní problém těch obnovitelných zdrojů je skladování té energie. Když by se tohle vyřešilo, a to by mohli klidně na základě evropské poptávky vyřešit třeba Američani nebo Číňani, to je jedno. Tak když by se tohleto vyřešilo, tak potom by to řešení bylo aplikovatelné i dál do světa. To je pravda, ale zase prostě já jenom konstatuju, on to samozřejmě je důležitý, jestli je to v Evropě nebo ne, jo, ale prostě ty nejnovější technologie prostě do toho investují a reálně to dělají jenom Číňani a Američani, Evropani ne. Jo, jestli nám to pustějí nebo nepustí, to je další věc, ale prostě jako ten argument, který používá komise, že díky tomu prostě Evropa bude jako na čele pokroku a vědy a tak dále, to prostě neplatí, to není tak, jo. Takže to je jako hezký argument, ale prostě fakticky to tak není, jo. Že bychom to možná mohli uplatnit, pokud to budeme, nebudou na to patenty a tak dále, to asi jo, no. Já jsem nepoužil ten argument, že by Evropa byla technologicky na špici, já jsem použil argument, že by, a ten není jako, nevím, jestli je Evropský komise, to jsem spíš jako použil já tady, že za předpokladu, že bychom našli způsob, a je úplně jedno, kde na světě se najde způsob, jak celou Evropu provozovat energeticky tak, aby se snížily třeba výrazně emise. Jako já jsem dost skeptický k jejím snížením na nulu, ale třeba, aby se snížili nějak velice výrazně. No ale ta potom nula už je zákonná, jo? Já vím, že je zákonná, ale jsem skeptický k tomu, takhle, vím, že ta nula je zákonná, ale jsem skeptický k tomu, že se to nějak jako v dohledné době stane, protože si myslím, že nula za 30 let je prostě moc ambiciozní cíl a že je v zákoně nepřijde moc jako relevantní, protože ho bude v zákoně. Ostatně Evropská unie si před nějakýma 10 lety dala zákon, že ekonomicky předžene Ameriku. Jako k čemu no, to nebyl zákon, to byla jenom Lisabonská strategie,
tenkrát to zákon neudělali a tohle jako z toho zákon udělali a to bohužel jako bude mít dopady, jo, protože to bude znamenat, že prostě v roce 2050 si nebudete smět moc ani zapálit jako oheň na zahradě, jo, protože tam jsou emise, takže prostě žádný spalování nebude vůbec prostě legální a každý aktivista vás bude moc žalovat u soudu za to, že děláte emise. Jo, podle toho zákona. Si myslím, že to, no právě proto si myslím, že to... Takže to de facto zlikviduje veškerý průmysl. No právě proto jsem skeptický k tomu, jo, k realizaci a implementaci takového zákona. Jakože ono je, existuje spousta zákonů, které jsou na prd, a když, a to nejsou jenom evropský, to jsou i národní, a když jsou potom hodně na prd, tak jsou potom ignorovány a respektive potom nějakým způsobem změněny. Takže no to já doufám, že k tomu dojde, že máte pravdu, ale v Evropě bohužel teda jako, když se Evropa na něčem usnese, tak to bohužel jako opravdu dělá, jo. To je prostě, to je ještě jeden takový můj poznatek z té doby, kdy jsem tam byl tím poslancem, jo, že opravdu to myslí smrtelně vážně a že to nepůjde jako nějak si myslet, že to vysedíme a že to na nás jako nedopadne, dopadne prostě. No, jaký řešení byste k téhleté situaci navrhoval vy? No, já bych navrhoval vůbec žádný klimatický, jako já bych pro něj nehlasoval, pro klimatický zákon. Ani pro Green Deal, ne? No to já taky ne. Já se spíš ptám na to, jaký by podle vás mělo být řešení té situace, že jako, já souhlasím s tím, že to, jakým způsobem to řeší Evropská unie, je špatně. Já se spíš vás ptám na váš názor na to, jak to řešit dobře. Myslím, jak řešit to, že tady máme riziko, který sice nemáme potvrzený, ale je to nezanedbatelný riziko toho, že pokud budeme dál fungovat tímhletím způsobem, jakým fungujeme, tak si zaděláme na nějaký vážný problém, který podle mnohých nemusí být ani potom dobře vratnej zpátky. Tak já jsem jako technologický optimista, ale zároveň jako si myslím, že nelze ty technologie prostě vytahovat jako králíky z klobouku, jo, prostě spoléhejme na to, co reálně máme k dispozici a co můžeme reálně ovlivnit, jo, a pokud se povede nějaký technický vědecký průlom, třeba jako můžou nastat věci, který prostě vůbec o nich nemáme tušení, který změní tu situaci a takový ten, že se říká slunce jako nekonečný zdroj a jenom potřeba vymyslet tu technologii, jak to transformovat tu energii z toho slunce do použitelného řešení. Ono to zní hrozně jako jednoduše a jako je to, jo, asi to tak je, je to pravda, ale prostě my to nemáme. No a jako musíme, jako já bych investoval do vědy a výzkumu, jako do toho bych dával rozhodně peníze, ať se tohle to jako řeší, jak v soukromí, tak ve veřejné sféře, ale prostě dávat si jako závazky toho typu, že nemám náhradu, ale přesto ty technologie odstavím, to mně přijde prostě šílenství, jako to bych rozhodně nedělal, jako já si myslím, že ještě pořád jsme v situaci, že tady máme, nám svítí elektrika, jo, ale že myslím si, že během 10 let budeme v situaci blackoutu, jako pravidelného. Jo. Může se to stát, toť otázka, a je možný, že v momentě, kdy budou různý zelený iniciativy postupovat tímhle směrem, tak ta síť prostě to nemusí nakonec ustát. Otázka je, co se stane po tom prvním blackoutu, protože v momentě, kdy se to stane, tak si myslím, že oni výrazně ztratí podporu. V důsledku čehož já zase úplně stejně, jako jste mluvil o tom strašení z hlediska těch zelených, tak já tady vidím určitý strašení z hlediska druhé strany. Za prvý, nevěřím tomu, jako dali si nějaký závazek, oni věří tomu, že ten závazek půjde vyplnit, nevěřím tomu, že ten závazek nezmění za předpokladu, že se ukáže, že to fakt nepůjde. A pokud by se stejně rozhodli to nezměnit, protože je pravda, že je tam spousta jako ideologů, který jako neřeší moc fyziku a řeší prostě politiku a ideologii, ale tak v takovém případě, že by tady ty blackouty skutečně začaly, tak v tu chvíli se na to obrátí pozornost veřejnosti a někdo to politicky vytěží, tohleto téma, a tím je potom odstaví, což znamená, že oni podle mě nemůžou dost dobře, jako ta zelená frakce dost dobře nemůže, i když ta zelená frakce dokonce nehlasovala pro ten zákon, oni... Protože to málo ambiciozní. Ano, přesně tak, oni dokonce, to mě pobavilo, že vlastně tenhle ten zákon
prosadili, já nevím teď, který frakce. Lidovci, socialisti a liberálové. Ano, a zelení zvedli teda proti tomu, protože jim to přišlo málo. A nicméně, pokud oni to budou přehánět a skutečně odstaví ty zdroje a přijdou ty blackouty, což se stát může, vidím, jako otázka, jestli k tomu dojde nebo nedojde, ale když by k tomu došlo, tak si myslím, že následně začne politický tlak na to, aby se to změnilo. A myslím si, že pokud to nechají dojít tím směrem, tak potom tak bude celoevropský politický tlak zase opačnej, protože tohleto téma bude strašně snadno politicky vytěžit. Takže potom si zase... Ale bude čas na toto řešit, jo? Protože ty v té energetice prostě ty zdroje postavit, to není jako přes den. Jasně. Ani během jedné sezóny stavební, jo? Tam prostě jako u těch jaderných zdrojů to je třeba 10-15 let, jo? A u těch prostě plynových, no paroplynových různých těch, tak prostě je to 5x let. Jo? O tom nemluvím, že by to nějakou dobu netrvalo, ale myslím si, že něco takového by potom ukončilo tuhletu jako éru typu prostě bude nula emisů. No, víceméně ano, myslím si, že... Éru Grety. Myslím si, že ano, myslím si, že by ta popularita těch řešení klesla, protože spousta lidí, kteří tyhle věci jako zastávají, a tak oni často nevidí ty důsledky, takže se strašně často můžete bavit s člověkem, který vám říká o tom, že jako měla by být čistá příroda, člověk by ji neměl ničit, neměly by tady být žádný chemičky, fabriky a obchodní centra, ale ten člověk den předtím si byl do obchodního centra nakoupit a potom jde k sobě domů, kde se prostě umé mejdlem vyrobeným v té chemičce, rozsvítí si světlo, zatopí si a půjde spát do postele, která taky byla nějak vyrobená. Takže prostě ono potom si myslím, že v momentě, kdy ty lidi začnou na ně doléhat důsledky té jejich politiky, tak si myslím, že část z nich otočí, plus si myslím, že by to ztratilo podporu veřejnosti. Takže se domnívám, že oni budou nucený to dělat takovým způsobem, aby se tohle nestalo, a myslím si, že když by se to stalo, tak skončí. No, to uvidíme. Bude to velký experiment. Nikdy v dějinách se tohleto vlastně nikdo to neskusil, jo. Jako je to opravdu jako grandiozní plán, jo. Kdyby mě tohle někdo řekl před 30 lety, že tady bude takováhle věc, že prostě bude celoevropský plán předělat všechno, zničit automobilismus, prostě udělat elektromobily, předělat úplně všechno, že to vůbec jako bude moct jako tohle to vzniknout a projde to a schválí se to, tak bych tomu nevěřil. A dneska to tu máme. A teď je otázka, co to přinese. Já od toho teda čekám jenom jako strašný problémy a myslím si, že ve výsledku na tom vydělá prostě Čína, Amerika, tam prostě ten biznis pojede dál, no a Evropa skončí bez vlastního průmyslu. No, já mám na vás ale pořád ještě otázku. Vy jste říkal teda, že vaše řešení by bylo nějakým způsobem dávat peníze do vědy. Já tam potom nevidím, ale dávat peníze do vědy jako jaký peníze? Jako ze státního rozpočtu, nebo... Já jsem říkal soukromí i veřejný, jo, jako já jsem si myslím, že prostě stát má být vůči technologiím jako neutrální a pouze má právo, dejme tomu, říkat, že nějaký technologie jsou jako špatně, když škodí zdraví lidí nebo přírodě, že jo, takhle to teďka je, no, ale prostě říkat, že jako automobil škodí přírodě emisema kvůli prostě teorii z globálního oteplování. No, jako tady je potom otázka. Já mám tady trochu pocit, že když byste tam chtěl dávat veřejný peníze, čím se to principiálně liší od toho, co dělá Evropská unie těma dotacema? Jako čím se liší to, že vy chcete dávat peníze do vědy jako veřejný od toho, když Evropská unie dotuje soláry? No ne, já jsem měl na mysli to, včera jsem seděl na ČVUT na schůzce, kde jaderní fyzici zkoušejí vymyslet modulární malý reaktor, který by byl použitelný pro vytápění městských tepláren. Tak to je projekt, který prostě
bych podpořil i z veřejných peněz, aby mohli, a myslím, že i je podpořený z veřejných peněz, aby byli konkrétní, aby jsme se bavili o konkrétních technických a technologických řešeních a na to, aby byly peníze. Tak jsem to myslel. No tohle chápu, ale potom si myslím, že to jediné, v čem se to liší, je ta konkrétní technologie, kterou chcete nebo nechcete podporovat. Vždyť přece to, co dělá Evropská unie, je, že cpe dotace do elektromobility a podobně, a vy byste teda nacpal dotace do jaderného minireaktoru. Ne, ale já bych nezakazoval žádný technologie. Jako nikdo nezakazoval parní motor, nikdo nezakazoval parní lokomotivu a prostě byla vyřazena z provozu konkurenčním tlakem přirozeným. Jo. Čili byste šel cestou dotování technologií, ale ne zakazování. No ne, já si myslím, že technologie se mají prosadit tržním způsobem. Jo? No ale to přece není slučitelný s dotacema. Dotace přece nejsou tržní způsob. Dotace jako, to, jako na technologii a na vědu mě nedělají problém. To si myslím, že jako je věc, kde prostě ve výzkumu a ve vědě jako tam prostě jako dáváme peníze na univerzity, aby zkoumali různé věci. To je v pořádku. No jo, ale vy jste říkal tržní způsob a pak jste mluvil o dotacích. No pak je ta aplikace, že jo. Jako vymyslej na univerzitě nějaké řešení, no a pak je to otázka už prostě firem, který do toho, nebo podnikatelů, který do toho půjdou a budou to dávat na trh, jo. No a tady je vlastně integrovaný systém, celá Unie se snaží vlastně celý tenhle ten systém ovládnout s jednotným cílem. Já nevím, jestli to je správný cíl, tohleto. Jako, jo, prostě ten svět je, jako, má víc možností, jo, ne jeden. A my si tím zavíráme cestu, jo, my říkáme obnovitelný zdroj jenom. Znamená, že nikdo vlastně už nebude podporovaná jaderná fyzika. Ty lidi, kteří to vystudovali, tak už vlastně to dneska nikdo to nepůjde studovat, nebo málo kdo, protože to prostě nebude preferovaný zdroj. A pořád ještě těch jaderných elektráren je dost, že třeba Francie jede na jádro. No ale jako perspektiva jádra je jako útlum. V Evropě žádná jaderná elektrárna, jako kromě ve Finsku něco tam jako se snaží a jinak jako se nic nestaví. Vlastně v Evropě všechny zdroje se odstavují, jako jenom nic nového se nestaví. Jedeme, máme proudíky díky jako minulýmu režimu, že se postavili a za Klauze, že se dodělala jaderná elektrárna, jinak jako tady. A teď se bude taky stavět, že ten další blok těch... No to Bůh ví, jako jestli se to bude stavět. Tak teď se předpokládá, že spíš jako ano, i když je to teda náhrada za ten, který se stejně budou muset odstavit, ale jako nějaký pravděpodobně tady vznikne, čili si nemyslím, že by úplně jako lidi, co studujou jadernou fyziku, neměli potom jako žádný uplatnění. No, jako je to jenom do toho roku 2050 a pak už se čeká, že všechno bude obnovitelné. No pozor, tam je to přece bez emisí, ne? A ty bez emisí, a tohle to... nemá emise, že jo? To sice není obnovitelný, ale nemá to emise. No, ale nemá to být jako do budoucna vůbec jako... existovat, že jo, prostě tam jsou i bezpečnostní ohledy a tak dále, dobře. I politický a jako ty zelení to nechtějí, jo, takže, no ale dneska máme to Fit for 55, takže prostě můžeme čekat, že se všechno zdraží v Evropě, prostě vytápění, doprava, všechno, to se promítne do všech cen, že jo, do jídla, prostě život se zdraží. Protože pro mě ano. Protože, no a bude mít pracovní příležitosti, protože ten, jako provozovat nějaký biznis bez emisí bude investičně náročný a ten starý biznis, co lidi umějí, tak ten bude zacházen. Mě by ještě zajímala poslední věc, na kterou bych se vás rád zeptal. Slyšel jsem vás právě kritizovat Evropskou unii o tom, že rozhodli vlastně 30 let dopředu. No. A že to podle vás není moc demokratický. Tak, to si myslím, no, že to není. A mě napadlo, ono je otázka, jestli je nebo není, ale pokud bychom přistoupili na to, že není, neukazuje tohle určitý deficit demokracie jako takový? Jinými slovy, pokud teda udělat strategické rozhodnutí na 30 let dopředu, a teď
teď se ptám obecně, teď pojďme opomenout už teda tohle, pojďme se jako vzdálit už od tohle konkrétního rozhodnutí, ale prostě jestliže demokratický rozhodnutí je teda jenom to, který je na to následující volební období, čili v případě Evropské jako unie na 5 let a v případě našeho parlamentu na 4 roky, tak za tohohle předpokladu by teda v demokracii nešlo dělat rozhodnutí, které by byly na víc než 4 nebo 5 let dopředu, protože jinak by se dali napadnout jako nedemokratický. No, já si v zásadě myslím, že to tak je, protože prostě proto ty volby jsou, jo? Protože prostě obecně ta moc, jako v teorii demokracie, moc je rozptýlená mezi lidi a ty jednou za 4 nebo 5 let toho období tu moc odevzdávají tomu parlamentu, aby ji vykonával. A pak si ji zase berou zpátky. Jo? A když ten parlament dostane mandát na 5 let a řekne, ale my stanovujeme prostě cíle na 30, tak vlastně vyvlastňujou tomu lidu tu moc, kterou on má stále mít u sebe. Jo? Ano, je proti tomu argument, že za 5 let jsou další volby a že to může změnit. Ale jako dobře, to je sice pravda teoreticky, ale jako ten horizont prostě to pak ty volby nemusíme mít. Prostě. No, dobře, ale proč pak ty lidi k těm volbám by chodili? No jako? V pořádku, ale pak se chci zeptat na to, jestli teda demokracie jako systém má podle vás mít tohleto omezení, jinými slovy, v demokracii, aby podle vás byla demokracie, se nedá rozhodovat na díl než 4 nebo 5 let dopředu? V zásadě ne. A nepřijde vám to jako hodně velký omezení toho systému jako takovýho? Myslím, no je to omezení té demokracie jako je takový. To omezení. Že vlastně vy často potřebujete, a to i v podnikání, nejenom jako v řízení něčeho stabilitu, tak velkého, jako je stát, potřebujete udělat rozhodnutí, který vydrží díl než 4 nebo 5 let. A pokud teda přijmeme, že demokracie není systém, který může takovýhle rozhodnutí udělat, tak bych si potom kladl otázku, jestli to je vůbec dobrý systém. Ale tak jako samozřejmě, že ty některé zákony, že jo, jsou prostě jako platějí delší dobu, že jo, protože prostě je to vyřešený, nikdo s tím problém nemá, v novém období se nedělá kompletně nová legislativa, prostě to tak není, jako máme občanský zákoník, který předtím trval, já nevím, 50 let a teďka ho máme už asi kolik, 10 let skoro, jo, a bude trvat třeba, já nevím, 20-30 let. Takže jsou samozřejmě věci, které i překračují to volební období, ale mělo by jich být jako minimum, jo, protože mělo by to být opravdu tak, že aby ty volby měly smysl, aby tam ty lidi vůbec měli zájem chodit, tak by měly mít smysl v tom, že se rozhodne, co se v tom dalším období bude dělat, jaký ten směr bude v té zemi. Jo? O to ty volby jsou přece. Jo? A když řekneme, ne, tady už na 30 let máme stanovený prostě zelenou revoluci, volby vlastně, můžete si volit, co chcete, nějaký extrémisti, ty chtějí něco jiného, tak ty který to nechtějí, tak ty označíme za extrémisty a jede se dál. To není úplně jako podle mě normální systém. A tak podle mě jako demokracie není úplně optimální systém. Na druhou stranu potom mi přijde zvláštní vytýkat to zrovna týhletý věci. Já chápu, že se vám nelíbí, ona mně se taky nelíbí, ale potom mi přijde zvláštní proti ní argumentovat něčím, čím vlastně bych mohl argumentovat proti skoro všemu, co se v demokracii stane na díl než jedno volební období. Ku příkladu, mluví se teď v poslední době o potřebě důchodové reformy a ta důchodová reforma už v principu musí přesahovat volební období, jinak je k ničemu. No dobře, ale tak si položte otázku, kolik takovýchhle věcí je, který přesahují to období. No tahle třeba zrovna určitě jo. No dobře, to je jasný, že? Protože prostě lidský život, máme společnost, kde jsou lidi No ne, já nemyslel důchody, já myslel emise a přecházení na jiný zdroj energie je rozhodně otázka, bez ohledu na to, co si myslíme o tom, jak by to mělo nebo nemělo být, no, rozumím, tak no. To je rozhodně otázka, která přesahuje volební období už proto, že jak jste před chvíli říkal, vybudovat prostě jadernou elektrárnu je 10-15 let, takže to už jako z principu věci musí být na několik volebních období. No dobře, ale tak jako
musím pořád stejně mít možnost v těch volebních obdobích s tím něco udělat. Jo. No, čili si myslíte, že jakoby je vlastně, by to mělo fungovat tak, že třeba jakože je žádoucí, aby jedna vláda rozestavila jadernou elektrárnu a no druhá... No to samozřejmě, že ne. Jako to prostě, ale stejně i ty, dobře, když jsme u té jaderné elektrárny, tak musí být k tomu rozhodnutí, je to na nějakou dobu a má stanovenou prostě délku, dokdy může běžet, že jo. To je prostě, a to se musí rozhodnout, ale nějakým jako potom, a to je otázka, že jo, v demokracii tyhle ty věci, které jsou, mají dlouhodobý dopady, tak by měly mít nějaký vyšší kvórum schvalovací, že by tam měla být víc těch lidí, kteří jsou pro, že jo, to máme, dejme tomu ústavní zákony a běžný zákony, že nějakou takovou, nějaký rozlišování tohle už máme a asi by to mělo být i na té evropské úrovni udělané, jako věci, které jsou takovýmhle zásadním způsobem, jako revoluce prostě ve všem, tak jako před 14 dny se schválil zákon o klimatu, tady o tom ani jedna televize, ani noviny, ani rozhlas nenapsali, ani čárku, jo. A teď po 14 dnech už máme prováděcí vyhlášky, tak dneska se teda jako vzchopili a něco napsali, já nevím, dejme tomu nějaká letní sezóna, lidi jako, já nevím, asi jsou všichni ty redaktoři někde u moře, ale jako to mně nepřijde normální, jako rozhodovací proces. Já nemluvím ani tak o tom, o té informovanosti, která je určitě zoufalá a to tak je v podstatě s celou evropskou legislativou strašně málo kdy se řeší potom v národních státech a málo kdy se řeší včas, kdy je ještě čas něco udělat, čili většinou se to rozumíme posléze. Což já je podle mě jako důsledek toho, jak Evropská unie funguje. Nicméně mám pocit, že právě tu nedemokratičnost u tohohle toho kritizujete jako selektivně, protože třeba kdyby šlo o jadernou elektrárnu, tak byste ji takhle nekritizoval podle mě. Jadernou elektrárnu v čem? Jako... No v tom, že se rozhodne, že se začne stavět a že teda ta vláda třeba teď, kdyby dali stavět Dukovany, tak příští vláda česká dá stavět Dukovany a řekne, teď budeme stavět a ono se to bude stavět dlouho a bude se to stavět určitě přes to volební období té vlády, ale nemyslím si, že byste tohle napadl za nedemokratičnost. To nevím, ale jako podle mě porovnávat jednu stavbu jednoho nějaký prostě zdroje té elektriky srovnávat s 30letou transformací jako de facto prostě všech oblastí života společnosti je přece jenom trošku jako... Tam jde o ten princip, že jo? Tam jde o tu... No dobře, tu... ale jako... Jo, no... Mně to přijde, že to je prostě strašně překotný a že prostě budeme, dneska jsem si přečet, že Francie s Německem, a že teda řekli, že jo, komise řekla, že chce odstavit spalovací motory v roce 2035, Francie a Německo řekli, že ne, že je to brzo. Samozřejmě, teď si to už se to doputovalo k těm odborářským vůdcům v těch automobilkách a těm dělníkům to došlo, že teď tam prostě chodí do továrny, vyrábějí auta a na svoje živobytí. A on 35, to je za 14 let a prostě bude jich polovina na dlažbě, protože elektromobily nepotřebují tolik lidí. Tak to je otázka, že jo, to se nedá tak. No ne, to se ví, to se ví. Prostě... Nedá se takhle dopředu odhadnout, jestli budou na dlažbě, nebo jestli... Jako no ne, co bude... prostě ty dělníci v tu produkci, když se veme počet dílů v elektromobilu, v automobilu, tak je to prostě jednak u dvěma. Jo, o tomhle tom nemluvím, já jsem mluvil o tom, že není jasný, jestli tak oni nemusí místo automobilu vyrábět elektromobily, oni můžou začít vyrábět něco jiného, o čem my teď ani nevíme. No jasně, ale prostě jim to došlo, takže už začínají tlačit na ty svoje vlády. No a já teda jsem rozhodně na straně těch, kteří se nechtějí vzdávat prostě funkčního řešení, protože je tady nějaký riziko 0,000 něco. To podle mě, pozor, tohle je zase podle mě jako... Já už jsem to tady zrovna chtěl ukončit, ale když jste řekl takhle malý riziko, podle mě nemůžete říct, že je takhle malý. Já myslím, že můžu. Myslím, že to nemáte vůbec nějak podložený, úplně stejně jako ty zelený nemají vůbec nějak podložený, když říkají, že to je dokázaný. Prostě míru tohohle rizika podle mě
nemůže, není nikdo schopný určit, protože to jako prostě nemáme no dobře, vědu dost daleko na to, aby jsme upočítali míru tohohle rizika, no, což znamená, že to riziko tady nějaký je a jeho míru nedokážeme vyčíslit. No a na základě toho máme změnit úplně všechno? To jsem neřekl. Dosud jsme žili tak, že jsme toto riziko zcela opomíjeli a žili ale jsme já jsem neřekl, že na základě toho to máme, pozor, já jsem jenom jako, já jsem se ozval proti tomu, že jste řekl, že to riziko je 0,000 nic a já říkám, že tohle nemůžete vědět. Já neříkám, že na základě toho, že máme riziko, já ho takhle cítím, já ho takhle vyhodnocuju z mýho pohledu, z mých znalostí, já bych proto nehlasoval ani pro Green Deal, ani pro Fit for 55. To je za mě, jo? To já prostě, taky ne. Ano, máte pravdu, že musíme vážit rizika a náklady těch řešení, to všecko, ale prostě já říkám, že to riziko, který tady se jako říká, že existuje za tyhle věci, které jsou schválené, nestojí. To je moje politické stanovisko. Já bych taky nezvednul ruku pro Green Deal ani Fit for 55, ale to ještě neznamená, že budu bagatelizovat to riziko úplně stejně, protože nechci být stejný jako ty zelený, který proto tu ruku zvednou a tvrdí, že to je dokázaný a že to tak to prostě... Oni je zpravda, zelený nezvedli. To máte pravdu, ty řekli, že to je málo, to je fakt. Ale prostě to co chci říct, je, že nevymítejme čerta ďáblem a pokud je tady proti nám jako nějaká druhá strana lidí, kteří říkají, máme vědecky dokázáno, že člověk způsobuje klimatickou změnu a prostě nemají, tak pojďme nebejt jako oni a neříkat, šance, že to tak je 0,00 nic, protože prostě tohle taky nevíme. Ta šance tam je, my nevíme, jak je velká. Současný vědecký poznání neumožňuje nijak změřit ani kvantifikovat. A proto bych jako byl rád, kdyby se obě strany držely spíš té racionální debaty a neulítávaly na jedné straně k určitě to tak je a na druhé straně ta šance je 0,00 nic, protože si myslím, že ani jedno z toho nemůže nikdo vědět. Já si myslím, že se hlavně má vést debata o těch konkrétních věcech, co prostě ten Brusel chce udělat. Jo? A jsem hrozně rád, že jsme si o tom mohli popovídat, že se snad lidi o tom trošku víc dozví. Prostě je to velká věc, bude se nás to týkat 30 let, v podstatě se tomu nelze uniknout a no a jestli tím něčemu pomůžeme, tak uvidíme, co nám budoucnost přinese. Přesně. Já vám moc děkuju, že jste přišel. Divákům děkuju za pozornost. Pokud chcete šířit naše myšlenky dál, budu rád, když nasdílíte tohleto video. Pokud nás chcete podpořit, můžete velice rychle odběrem kanálu, protože čím víc budeme mít odběratelů, tím lepší hosty si můžeme zvát. A konečně jsme nezisková organizace, která nepobírá žádný peníze od státu ani z Evropské unie. Žijeme čistě z vašich dobrovolných příspěvků, které nám můžete poslat dole pod videem. Najdete naši bitcoinovou, litecoinovou adresu i bankovní spojení. Tam nás můžete odměnit za tohleto video. A pokud se vám líbí tvorba svobodného přístavu celkově, tak největší podpora, kterou nám můžete dát, je pravidelná. Dole najdete taky link opristavu.urza.cz a i když nám budete měsíčně posílat velice malou částku, tak tím můžete potom podpořit to, co tady děláme. My můžeme na základě takových peněz plánovat, co si můžeme všechno dovolit, na co si můžeme najmout lidi a co ještě musíme dělat sami. Takže já vám moc děkuju za pozornost, mějte se krásně a užívejte si života. Ahoj.